Jednoduché konstrukce pomocí kružítka, cvičení 1. přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Narysujte úsečku CD libovolné délky. Pomocí kružítka ji přeneste na polopřímku EF novou úsečku popište EG. Abych si to dovedl lépe představit, tak začnu náčrtkem nejdříve úsečku CD libovolné délky. Takže nic neměřím, jenom načrtnu libovolně dlouhou úsečku. Teďka pomocí kružítka ji přenesete, přeneste na polopřímku EF. Takže tu nejdřív musím mít, než tam budu něco přenášet. Takže polopřímka, počáteční bod v bodě E a ten přes který běží je bod F, polopřímka E, F. A nyní tím kružítkem do kružítka vezmeme délku úsečky CD, přeneseme na polopřímku EF od bodu E, protože to máme popisovat EG, potom vznikne bod G, no a tyhle dvě úsečky CD, EG by měly být tedy, když nehnu kružítkem, schodné měly by mít stejnou délku. Nic nebrání v konstrukci. Tak, nejdřív úsečka CD libovolné délky dám pryč pravítko a opravdu se nebudu dívat, kolik ta úsečka CD měří. Nyní polopřímku, tak, E, F, tak a teďka jdu přenášet tu úsečku CD, Kru, kružítko na to. Do bodu C zapíchnu hrot, roztáhnu kružítko přesně k bodu D, výborně. Nehýbám s tím, jinak by to nemělo stejnou délku. Zapíchnu do bodu E a narýsuji část kružnice, jenom kousíček, tak, abych protnul tu polopřímku a vznikne mi bod G. Takže, co jsem říkal do zápisu zapíši? úsečka CD je shodná s úsečkou EG, protože délka úsečky CD je rovna délka, délce úsečky EG. Ale teď jsem to napsal a vůbec to nemám potvrzené. Zkusím to přeměřit, jak jsem byl přesný. Takže 5 cm, 5 mm, délka úsečky CD a je to tady také. Výborně. 5 cm, 5 mm. Opravdu to platí. Tak, buďte také takhle přesní, až si tohle to budete zkoušet.